jsem to hodil jenom blizoučko, nebo ne, ne úplně blizoučko, ale blíž než jsem to házel. Ale říkám, tam asi byla tady na nástraha dobrá, že jsem tam velkou česnekovou a to je taková víc atraktivní asi. Ale to pouštění taky vlastně na té kaprařině, když člověk jako ryby pouští, jo, tak je taky vlastně dá se říct jako nejkrásnější. No. Takže vlastně toho protivníka jakoby zdoláš, jo, přelstíš ho a pak mu vlastně daruješ život. No. Teď kámo. No tobě už se chce člověče domů, viď? Hodně, docela. Tak jo, já ti děkuju moc, pěkně bašti a ať přečkáš ve zdraví zimu a ať se zase můžeme vzájemně obšťastnit. Takže ahoj. Tak čau kamarádi rybáři, já jsem dneska vyrazil k vodě po delší době. Dneska je 24. října, bylo poledne a já jsem si myslel, že už se tady týden chytá, protože tady bylo hájení a ono se mohlo teprve se může ode dneška, ještě včera to vlastně bylo zavřené, já jsem byl včera v práci, takže ještě, že jsem se sem nehnal, kdybych náhodou nešel, ale kdybych plánoval, že v sobotu půjdu, tak bych se sem šel týdnu podívat, ne, kdy. Jak to vypadá s tou cedulí, ne? Takže tady krásně, tady spousta rybářů, bylo by tu ještě líp, kdyby tady nehulákal meduna mořevanej, který tady řve na celý rybník zase, dovado. Ale s tím jako se nedá nic dělat. Asi teda. Já foukat jeho východní vítr a fouká takový nějaký, že takový měnivej, fouká tady přímo na mě, teď momentálně. Takže je tady docela dost rybářů a já jsem původně, že půjdu brzo ráno a ono bylo ale -6. Jsem měl obavu, aby tady třeba nebyl nějaký zmrzlej škraloup a popravdě řečeno jsem si včera nic nepřipravoval večer, takže jsem si myslel, že ani nepůjdu. No a pak jsem říkal, tak já bych teda vyrazil trošku pozdě, trošku jsem se vyspal, protože včera, já jsem celý týden hraní, včera jsem taky v práci na ráno a říkám, musel jsem se trošku vyspat, takže je krásný den. Jo, já jsem teda, jsem přišel, tak jsem nastřílel expresky na hloubku, jak je mým zvykem. A takže jako, kolik 120 expresek, říkám, jsem tady další dobu nebyl, možná je to chyba, možná, ale já myslím, že ne, že tady to většinou fungovalo dobře, i v té chladné vodě. A tady na pravý prut jsem zvolil normálně metotritrový krmítko s metotritrovou směsí Haldorado a přidával jsem plovky, dal jsem tam chili fruit a to, hodil jsem to tady kousek na pravou stranu a vlastně tady jsem, původně jsem myslel, že dám na druhý prut jakoby plovku samotnou, možná by to bylo rozumější, ale nakonec jsem tam měl připravený návazeček na panáčka Devil Grill s plovkou 3XL. Ještě jsem to trochu předipoval tím boosterem Devil Grill a poslal jsem to tam. Ono je to vlastně do chladnější vody, ten Devil, tak jako myslím, že to nebude špatná volba. No. Takže to tam prostě nechám a budu čekat. No. Podle rybího kalendáře já mám pocit, že by to mělo být až nějak kolem 5. hodiny odpoledne. Protože v týdnu byl úplněk a oni potom ty další dny, potom ten 5., 6. den je to, myslím, to braní až tak jakoby k večerou, jako jo, ale musel bych se podívat do kalendáře, jak to opravdu je. Takže už padají zase lupinky tady kolem místa, bude to tady pěkný. Jsem na hrázi dlouho nebyl, protože
jsem chytal pod tou smuteční vrbou a ta města vyrazím na hráz, jsem si říkal. Myslel jsem, že ten vítr bude foukat spíš jakoby tam, fouká holmek na mě, no. A on se jako točí různě, no, že to není úplně... A hlavně o to maso, ne? Že prý mu jdeme důležit o ten souboj jenom, no, to bych se děl. Včera bylo takový ráno prštělo, když jsem šel do práce. Bylo to takový víc jakoby vylezlý, jo. Dneska ten vítr přece jenom tak se trochu otočil. Včera foukal severozápadně, byl fakt vyloženě jako ledovej. A, takže dneska myslím, že jakoby snáš, no. Už jsem musel vyrazit na ryby, protože už se mi začaly zdát zase rybářský sny. A to se mi většinou zdají, když dlouho nejsem na rybách. Tak už se mi zdají sny o rybách, no. Při tomhle snu jsem teda ještě nestačil ani nahodit, protože pak zazvonil budík. Ale jako, už jsme se chystali. Byl jsem snad na nějakých závodech a stavili jsme bivaky a tak. A já vlastně bivak nemám, mám jenom vlastně broly. Jsem si teď koupil k 50. vlastně brolíčko takový od Millardy. Takový jako nějaký prostě ne nějaký vymakaný, prostě nějaký to základní. A ještě jsem ho neměl ani u vody a myslím, že to nechám až na příští rok. Tak to se nemyslel, že bude fučet přímo proti mě, no. A mám s sebou teplej čaj a oblečení. Takže budem doufat, že se něco podaří. A když ne, tak se aspoň vysmrdím pěkně u vody. A je tu krásné. No, tak jsem měl takový jeden záběr právě na tu metofidrovou směs na plovku Chili Fruit. Měl jsem padák a jako ryba tam ještě byla, ale už měl jsem prostě tu pijáček, no, tak prostě ryba spadla, no. Nevím, ale jako zdálo se mi, že jsem ho předtím kontroloval, ale asi blbě, no. A tak jsem ho dovostřil a znovu jsem to tam poslal a zase jsem dostřelil 20 kuliček z presek, kam budu jakoby pronaďovat, i když jako to prostě nic nedělá. A možná je to chyba, ale říkám, jsem tady další dobu nebyl a bylo hájení, tak jako... Věřím, že to chyba není, ať tam prostě ty chrpy tady spousta. Nějakých 100-200 koulí, prostě to jako je nic, jako. Takže uvidím. Díval jsem se na rybí kalendář, tak jak jsem říkal, tak prostě výborný to má být až kolem 5. hodiny vlastně večer, takže já si myslím, že tak tady Meduna věřovával před chvilkou, že to nebere, protože je studená voda, no. Takový keci. No, nebere to, protože je blbej čas, no. A nebo prostě ta počasí, jo, v týdnu bylo trochu snáš. Jo, ze čtvrtka na pátek se docela dost ochladilo. Jo, a takže jako ten tlak prostě tohle, ale jako já věřím, že to může být tím špatným časem, no. To už se mi kolikrát stalo, jo, že jsem tu taky takhle seděl na podzim, bylo krásný počasí a vlastně vnaděl jsem, jo, a pak vlastně měli od sedmi hodin prostě do půl devátý to začalo jezdit a chyt jsem krásný kapry 10, 11, jo, 12 kilo, jo, a brali jako čert, jo, prostě padla tma a začalo to jezdit, jo, takže jako ono vymlouvat se na to, že ryby neberou, že studená voda je úplná blbost, jako, a tak takhle, tak je co by Meduna mohl vymyslet, že jo. Tady zase řval na celý rybník, vejr jeden ořvaný. Takže tady přepravený ňamky. No, ta Chili Fruit je dobrá na ty strunné vody, a ona je dobrá i přes léto, jo. A
tamoruši, česnek, jo, a říkám, tahám to takhle sebou v kyblíku celý a pak zkouším, jo. No, padá tady lupení všude ze stromů, jo. Vlastně prosvítá sluníčko mezi stromama, tak jsem si židličku otočil. Tak je hlavně proto, že na mě foukal vítr a on se stáčí různě. No. Židličku mám tamhle takhle danou. No. Tam nevím, jestli ten panáček není moc teď jakoby, ale jako je to spíš tělo možná, a tak jako chytával jsem je vlastně na dvě kuličky na dno 18, jo, takže ta nástraha je, dá se říct, jako velikostně stejná, no, ale no, a nechám tam toho devila, je to tam a je atraktivní a ta plovka taky. A povedla se první rybka. Měl jsem nástrahu, dal jsem tam jinou česnekovou a tak je tam menší kapřík, takový lisa šupináček. Žádný obr, ale první vlaštovka, no. Ale pěkně vysoký, pěkný. Pěkný kapr. No, není zase tak malý, je pěkný. Parádní, no. No neboj. Na rybka. Ne, 50. Co? 50. 50? 50, no. Já jsem myslel, že má víc. No. No, jak je ten podběráček menší, tak pěkný kapr. No. Já to hodil jenom blizoučko. Ne, úplně blizoučko, ale blíž než vše jsem to házel. Ale říkám, tam asi byla tady jiná nástraha dobrá, že? Jsem tam velkou česnekovou a to je taková víc atraktivní asi. To je pěkný, jo. Tak opustíme divočáka. Pěkný. Tak ho neberete. Ne, já všechno pouštím. Já už 20 let všechno pouštím. Takže vaši to jde, rodiče. Jo, ale já je pouštím. Že jim to neveme, ne, to je ne. Tak běž. Je tam. Tak dobrý. Co to je za příchutě všechno? Různý, sladký, česnekový, jako kořeněný, nějaká maďarská klobása tam taky je. A různě, tak zkouším prostě různě, no. A tohle je co? Tohle je ta česneková, tohle je česnek. Česnekový. Moruše česnek, no. A to přišlo, no, ta jim zachutnala, no. Jo, či dobrý. To drží dobré, než to vydrželo.
snažíme znova. Takže krásný kapr se poved. Padesátní paráda. Jo, z toho hodím tak pěkně blizoučko, už jsem to hodil. A to dobrá volba. Takže konečně ryba. Takže paráda. No moc, že jsem to tam nějak blbě namáčil asi, ale snad to nebude, snad to bude dobrý. Takže zase tak blízko zkusíme. Blizoučko. Jak jsem to hodil předtím. Tamhle. Úplně stačí. Byla ta změna místa dobrá, jakože jsem to chtěl blíž, nebo ta nástraha teda jako zafungovala. No. Česneková. Mulberry garlic. Tak jo, dobrý, paráda. No, tak se to pěkně povedlo a doufám teda, že bude kapr pěkně vidět na té kamerce. Jsem říkal, že to natočím tu kamerku Nice Boy, ale nevím, jak jsem si ji nasadil a jestli byl kapr pěkně v záběru. Takže byl to padesátník, kapr, šupináč. Já jsem změnil nástrahu, dal jsem tam tu moruši česnek. Tam blsku a dal jsem to tady blíž. A, takže teď jsem to tak hodil znova a uvidíme, jestli... Takže krásný záběr a... Jako nebyla jízda, ale pěkně se bobin poskakoval a pak se pěkně přilepil k prutu a... No, pěkný, no, paráda. Ale možná byla chyba tam dát toho devila s tou popkou, že to chtělo možná menší nástrahu, možná jsem tam měl dát toho zimního lososa od Free Fish, jak mi na to těch kapři minulý rok jezdili. Jsou vlastně dvě šestnáctky pod sebou na panáčka. To možná asi chtělo. Ale už tam toho devila nechám. Prostě. Jsem ho tam dal, tak ho tam nechám. Je to pěkně nahozený. Zase jsem před chvilkou dostřelil 20 kuliček, říkám, ona je schladná voda, ale prostě ať tam ty ryby něco prostě mají. A já věřím, že sem tam přijedou, zobnou si nenahazal jsem tam 10 kilo, to ne, ale ani kilo ještě vlastně. Takže jako to myslím, že vůbec není chyba. Je krásně, krásná obloha, je fakt pěkně jako no. Takhle kdyby to zůstalo, kdyby nefoukal tolik ten vítr, tak je krásně. Lupení je ve vodě. Napadaný a tady všude kolem. A... To
Musím se rád, že jsem na hrázi. No. Teď jsem byl vlastně pod tou smuteční vrbou. Pořád, to se mi tam strašně líbilo. Ale tady je taky fajn. Tak já jsem si myslel, že už se celý ten, že se minulý týden už chytalo a ono se může až právě ode dneška. Ještě včera to bylo zahájený, včera ještě byl poslední den hájení. A já jsem zvědavý na tu pátou hodinu, jestli to teda opravdu bude podle toho kalendáře nebo ne. No jo, kamarádi rybáři, takže já vás zdravím. Takže blíží se 17. hodina a mělo by to vypuknout podle rybího kalendáře, ale ona to asi pravda nebude, no, ale tak to nevadí, jako jo, já teda vydržím. Říkám, měl jsem asi místo toho devila, místo toho panáčka tam dát toho ostrýho zimního lososa, jak tam mám ty dvě kuličky vlastně na dno, ty šestnáctky, ale už to tam prostě nechám. Ona už je, já věřím, že ta kulička devil krill už je taková trošku jakoby načatá, jo, když kdo ví, jak je ta studená voda, nevím, jak moc dobře ve studené vodě pracuje, ale jako měla by být do studené vody, jako jo. Já jsem s ní takhle v chladným období jako nikdy nechytal, tak nevím, ale každopádně ji tam nechám, jo. Zase možná potom bych potřel zase 20 kuliček někdy, já nevím, třeba tak za hoďku, jo, a uvidíme, no. Tady na tu česnekovou zatím teda jako nic, ale jak říkám, ono se celkově rybám moc nechce, ale uvidíme, no, třeba se nějaký větší kapr povede, no, ale když ne, tak aspoň ta vymodlená 50, no, a říkám, tady potom hájení první den, jo, říkám, fakt jako jsem si myslel, že už se týden chytá, no, ono dneska teprve bylo zahájení. Kdybych se hrál včera, jo, místo toho, bych se včera neštěl, protože včera fakt bylo proti dnešku škaraděj víc. Jo, foukal ten severozápadní vítr takový víc ledový, jo, a takže včera jsem byl v práci a dneska jsem vyrazil a nešel jsem hned brzo ráno, šel jsem až tak v poledne a dál jsem dobře. Vyspal jsem se taky po týdnu to postávání ráno do práce, to vždycky přijdu z práce, prostě sednu a spal bych. Sednu si k počítači, že bych třeba kousek videa udělal a prostě to se nedá, protože hned mi prostě padají klapky a hotovo, jako taraní prostě to brzky stávání a to dává zabrat. No tak jo, tak já ještě tady určitě tady ještě vydržím a zítra mám odpolední, tak uvidíme, třeba se ještě něco povede, takže ať berou, ať to jezdí, no a necháme se překvapit, no. Ta pravá strana je krásný vid, tak je ozářená sluníčkem. My jsme tady na hrázi ve stínu a tam musí být nádherný na tom sluníčku. Kačkám jsem nic nedonesl, úplně jsem ani zapomněl dneska. Většinou jim donesu nějaký rohlík nebo chleba starší a já úplně jsem ani zapomněl. To jsem teda Váďa. Vládě sklerotik. Hodil jsem to kousek dál, to metofidrový krmítko. Kapři se začaly docela házet. No, možná se to ještě nějak spraví, no, že... Ale nevím, no. Určitě ještě vydržím, ale třeba to nebude mít žádný efekt, no, ale to člověk nikdy neví, no. Kamarád teď byl ve Francii taky na rybách s kamarádem a nevím, jak tam byli dlouho a říkal, že nechytil prostě kapra, jako no, že kamarád prý 3 hodiny před odjezdem chytil kapra 20 kilo, no. Ale tak to prostě je, někdy se prostě zadaří a ale zase to tam prostě úžasný, jo, můžete chytat prostě non-stop, jo, 4 pruty prostě, jo, a úplně ta příroda vlastně, a tady by tam jsou krásný, velký, jo.
jenom se prostě ne vždy zadaří, stejně jako tady, no. Takže tady, když to prostě půjde, nebere, tak to prostě nic neznamená, jako no. Na těch velkých jezerech to prostě, to je úplně o něčem jiným, no. A to oni to kluci umí, jo? To oni to umí a stejně se to nepovede, no. A to má z Francie chycený kapry kolem 30 kg, jo, tenkrát. A po novým roce na plovky tenkrát je tam chytal. Už je to sice pár let, ale je vidět prostě, že to umí, no. Tak jo, kamarádi rybáři, jak se to povedlo? Záběr na to, o tu damplsku česnekovou a normálně mám v podvědáku kapra sluníčka. Vůbec jsem tomu nevěřil, ale je to tak. Já jsem hrozně rastral, že mi spadne, když už jsem věděl, že to je on. Ale tak jako opravdu jsem zvědavý, jestli bude vážit víc než těch 13 kilo. Tak jdu pro něj a koukneme na něj. To je macek. Neměl jednu ploutvičku srovnanou, tak se budu musel srovnat. Koukám, že je v podběráku naopak, to se mi bude blbě vyndávat z podběráku, ale tak to musíme dát. Kámo. Chycený byl pěkně. Ten mě nespad. Chycený byl úplně ukázkově. Takže nádherný kapr. Nejkrásnější lesec, co tady je. Vlastně dá se říct, že ten velký lesec je tady jediný. Tady bývalo víc lesců, jo? Jako menších tohle, ale nějak prostě zmizeli a nejsou. No. Takže nádherný kapr. Už jsem myslel, že se mi ho letos nepodaří ulovit. Krásný. Já se slaču. Tak jo. Je krásný. Kapři se začaly mrskat teď na večer. Možná ten rybí kalendář opravdu funguje, že ty kapři měly začít brát teď po té páté hodině podle rybího kalendáře. Takže možná i proto ten sluníčko zabral v tuhle dobu. No. Ušetříme klamku. Mají takový trochu jakoby rozpíchanou, ale nemá jako bolavou, jak ty ostatní kapři. Tak se na něj podívejte. Takže krásný, nádherný lesec. No neboj, kámo, neboj. Změříme tě, zvážíme tě. Tak. Sakra, zde nějak, jak se mi zdá, ne. 84. Tak. Teď teda jsem zvědavý na tu váhu. Jestli to bude víc nebo míň, ale míň to určitě nebude. Thank you.
14,40 minus kilo. 13,40 kg. Tak má 13,40 kg. Tak to je úžasný. A to jsem dneska nechtěl na ryby pomalej jít, jo, vůbec. Co mi nechtělo, nechtělo se mi do té zimy ráno. Takže 13,40 kg. 84, 13,40 kg. Tak to je nádhera teda, to je úžasný. Zkusíme druhou stranu, když nejde jedna, zkusíme druhou. No neboj, to už je. Tady zpátky za klukama zase baštit. To je jasný, o tom žádná. Ale přesně si tě musím zvětšnit, no a pro fanoušky taky. Takže jo, tady ho máme. Parádního macka. Kapr sluníčko. Takže díky moc, pusinku, catch and release, chyť a půst. Půjde zpátky do svého živlu. Parádní kapr, nádherný. Super. No neboj. Krásný, viď? Krásná ryba. Má právě dobrou genetiku, jo? Že pořád ten kapr má jako, že přibírá, jako, jo? Že má dobrý genetický základ a může stále růst. No. A že má z něho vážně radost, teda opravdu. Jedna z největších ryb revíru. 13,40 kg, 84 cm. Nádhera. No krásný. Ještě ho zaberu z blízka. Takže nádherná ryba. Půjde zpátky do svého živlu. No to je mazec teda. Pak když máš takovou rybu na prutě, tak máš velký strach, že tě spadne, jo? Protože kolikrát se mi stalo, že už jsem ho viděl prostě. Že ho podeberu a on se mi vyháčkoval a to by člověk brečel, jako jo, ale... Ale jako to patří k tomu, jo? To patří k rybařině, jo? Ne, vždy prostě se to povede. A takže paráda. Takže krásný kapr, nádherný. Tak paráda, dám ho do saku a vydám si kamerku na iceboy. Ta kamerka na té hlavě, to je takový problém, že nevíš, jak to máš. Jako nastavený, jo, tady si to pěkně uděláš, ale na hlavě prostě tam musí člověk doufat, že to je dobře nastavený, že tak pojďte se však podívat, jak ho tady budu pouštět. Tak jo, já se takhle přitáhnu. Taky jsem měl nějak lepší stoupnout ještě. Tak. Opla. Rozepnu si to tady. Tohle to pouštění je taky vlastně na té kaprařině, když člověk jako ryby pouští, jo, tak je taky vlastně dá se říct jako nejkrásnější. No. Takže vlastně toho protivníka jakoby zdoláš, jo, přelstíš ho a pak mu vlastně daruješ život. No. Veď kam. Tobě už se chce člověče domů, viď? Hodně, docela. Tak jo, já ti děkuju moc, pěkně bašti a ať přečkáš ve zdraví zimu a ať se zase můžeme vzájemně obšťastnit. Takže ahoj. Ah, tak to bylo něco. To byl zážitek. Pro tebe taky, viď? Ach jo. Tačka, brácha a praděda taky chytá. Jo. A praděda tady právě chytal.
Tak kamarádi rybáři, to byl teda mazec. Já jsem právě, že si vyndám, jsem si koupil takový světýlka na natáčení, jakoby za tmy, jako jo, abych vlastně byl dobře vidět s kaprem, ne? A takže si je vyndám, ne? A najednou jsem uslyšel takový zvuk, jakoby něco cvaklo, a nic, jo. A on normálně se vypnul jakoby bobin z vazce, jo. A vlastně ryba nešla do jízdy, vlastně. Říkám, tyjo, co je? Tak jsem se zvedl, ne? A vzal jsem to, ne? A už jsem cítil prostě pěknou rybu, jo. Tak jsem ho tady zahlídl po tom břehu, jak tady bojoval, a už jsem věděl, že to je sluníčko, jo, a měl jsem trh, aby nesvatal, byl fakt špičkově píchnutý, opravdu krásně malý háček, jo, osmička háček, prostě mám to tady takový háček na ty chytání, na to chytání s těma bodlinkama, s těma, mám tam uvázený ten bodec, jako na ty dumblesky, jo, a na PVH, na pletený šňůrce, a jsem tady šel nějaký klučina s pejskem na procházku, a tak tady celou dobu u mě byl a koukal se, ne? Říkal, že jsou taky v rodině všichni rybáři, jak on, akorát on prej ne. No a tak se díval a blahopřál mi kulovku a takovej, říkám, tak jako fakt jako radost, jako no. Takže jako úplně nádhera, jako má 13,40 kg, tak jako krásný, jako no. To jsem rád, že jsem ho ještě letos jako chytil, no, protože jednou mi spadnul a takže fakt jako radost. Pak jsem měl tady ještě záběr na toho panáčka, jo, vlastně byla jakoby jízda, pak se to jakoby zastavilo, jo. Možná byla chyba ho tam toho panáčka dávat, chtělo to možná opravdu tam dát plovku, anebo tam dát prostě toho, ty kuličky toho zimního lososa od Free Fish, ty 16 na panáčka, ale říkám, jako když jsem chytal na 18 vlastně expresky, jakoby dvě kuličky na dno, tak jakoby ta nástraha byla jakoby stejně velká, jo, dá se říct, jo. Jo, akorát, že to je 20 tohleto a 14, takže jako... A ještě jsem ji tam poslal, protože ona už docela jakoby, už je taková jakoby povolená, ta kulička taková, že už je taková měkká, že pěkně voní, jo, a tak ona voněla i předtím, jo, ale teď vlastně už je taková... A tak jsem to tam ještě dál, a tak opravdu ta, jak se uklidnil ten vítr prostě, jo, tak přišel správný čas, a takže mám teda tak strašnou radost. Úplně, jsem úplně v rauši, jako no. Takže prostě bomba, jo. Takže jsem to tam znovu zase poslal, zase tu ta česneková spadla. Tak jsem dal jinou, že jsem ji vyměnil, tak jsem furt věřil ty čeli fruit a říkám, já to vyměním, jako nic moc se neděje, zkusím tam zase tu česnekovou, mruši česnek, a ono se to takhle krásně povedlo. Kapr bojoval úžasně, jo, opravdu mlátil vocasem, pak když jsem ho vyndával tady spod vydálkou sítku, tak se mi to furt nezdálo, a on měl tu přední ploutvičku. Oni taky má tu jednu prstní takovou jakoby dobitou, to je protože rybáři prostě nedávají pozor, když ho vyndavají, jo, a prostě si na to nedají pozor, jo. A prostě v té podběrákové sítě, on ten kapr je špatně, má ty ploutvičky špatně daný, a oni mu to prostě takhle mu prostě ublíží nechtěně, no. Tak jsem taky, se mi to nezdá, říkám, to není možný, já jsem to říkám, no, on se to blbě jakoby kontroluje, jo, a člověk musí dávat pozor, aby tam do té vody nepadl, no, a tak jsem mu to rovnal, jo, protože to měl opravdu špatně, jako jo. Protože když jsem ho chytával na těch 7 kilech, anebo 9 kilech, tak tu ploutvičku měl pořád ještě pěknou, jo. To je prostě tím častým zdoláváním, spíš tím vynášením s tím podběrákem, no. Že si na to ty rybáři prostě nedají pozor, no. A většina se nedá pozor, no. Kdyby se trošku koukali na ty videa, hlavně na ty anglický, jo, tak by viděli, jo, jak třeba Danny Ferbas, ten si na to dává, ten to pořád říká, hlavně srovnat ploutvičky, jo, opravdu, jo, tady na těch videích moc jakoby to jako ty rybáři neříkají, jako u nás, jo, většinou tyhle ty Angličani opravdu na to dávají jako velkýho bacha, jo, a snaží se, aby to bylo všechno v pořádku, jako jo. Takže kdyby se na to trošku koukali, tak by viděli, že jak se to má jako dělat správně, jo. Já nejsem žádný velký vzor, taky také sám dělám chyby, jo, ale je prostě potřeba, aby člověk se z těch chyb prostě ponaučil a už to potom dělal správně, no. Takže padla tma a je příjemně, protože jako přestal foukat ten fučák, co tu foukal,
Já jsem zase prostřelil 20 kuliček. Nahodil jsem to teď trošku jinam, než jsem to původně měl. Nahodil jsem to tam, kam jsem to původně chtěl hodit, a nepovedlo se mi to. No. A takže teď jsem to tam poslal. A, takže jako zapíšu kapra a 13,40 kg jako nádhera. To je vlastně osobák. No, no jo, no. Někdo by se nad tím jenom pousmál. Tady co takový kapry chytají normálně a pomaly ani neměří a neváží a nefotí se s nima, protože jsou pro ně ty kapři zkrátka malý. Jo, a chytají 20, 25 a nějaká 13 je pro ně úplná sranda. Ale pro mě ne. Já jsem takový malý kaprařiček. Nejsem žádný velký borec. Žádnej pan rybář, který chytá velký ryby a opakovaně. Bohužel, no. Nejsem a nebudu. Vždycky budu takový jenom malej kaprař. Tak jo, ať se ještě něco povede. A když už ne, tak to vůbec nevadí. Petr vzdár a přeji vám, kamarádi rybáři, vše dobré. Kdyby se už nic nepovedlo, tak za dnešek úplně sladká tečka nakonec, Lojko, nekoktej kurňa. No. A já teda popivu jako rybáře, co třeba mluví a nezakoktají se nic, mluví krásně, plynule, jo, to je jako, no, jenže já jsem mýval kdysi problémy s řečí a hod, ještě jsem tam se něco někde jakoby zadrhne nebo špatně se řekne a musí se znova. No jo. Takže jo. Tak kdyby se ještě něco povedlo, tak na podložce. Takže kamarádi rybáři, povedl se na zase česnekovou dambesku, moruši česnek, tak se povedl takovýhle rapíšek, lisáček. Zrovna jsem teď telefonoval s bráchou, udělal jsem zmeškaný hovor, říkám, tak mu zavolám, ne? A protože jsem říkal, jo, nevolat mu nebudu, při náhodou záběr, a tak jsme volali a fakt ten záběr přišel. A tak říkám, tak jsem to nebral, čekal jsem, až mi to brácha všechno řekne, protože jsem nechtěl být neomalený, když už mi teda volá, tak to. A tak jako nebyla to žádný divočák a proto tam pěkně počkal. A ono možná i kdyby byl větší, tak by prostě byl na místě, jako ne, asi by nejančil, asi by se, nebo jak kerej by se, možná by se rozjel. A takže jsme dovolali a vzal jsem to, takže takový malinký krásný lisáček. Takže paráda, zase to tam pošlu, blíží se 19. hodina. Já fakt jako vydržím, jako opravdu chytá se do 10 a jako budu tady, teď tam mám odpolední, tak prostě tomu tady dám. Jako no. Zase kdo ví, kde se dostanu na ryby a už jsem tu dlouho nebyl, takže paráda, pěkný. Mohl teda ještě natočit to vypuštění, ale nevím, jak to teď bude. No, třeba se to nějak povede, no. Za tmy. Asi to nebude žádná hitparáda, no, ale nějak to zkusíme dát, no. Jestli se to trošku, jestli kapří bude trošku spolupracovat. Počkej, teď ne takhle, tak počkej. Tak, dobrý, a čau a díky. Tak paráda. No kamarádi rybáři. Je čtvrt na 8 a já teda stále čekám. Pípnul akorát tady trošku jakoby hlásič na pravým prutu, ne, kde je ta česneková damblska a to, takže já trošku jako jsem teď pochrupával taky v křesílku, no ale nechci zase nějak snout, že to by nebylo dobrý a už jsem tady chrnil přes den. Lidi tady chodili, vždycky jsem se probral, když někdo procházel a protože jsem měl natažený kopita, tak aby se oni nepřerazili, nebo mě museli nějak obcházet a to. Takže jo, jak já jsem si říkal, že bych tak jako do těch 8 určitě nechám prostě to bejt a 8 bych začal pomaličku uklízet židličku, jo, a to nebudu to jako vyloženě jako do 10 večer, asi ne. A
aby mi ještě tekla teplá voda potom večer, jo, aby se, protože ono tady u nás taky právě padne určitá hodina prostě a už se v teplý vodě neumejete, jo. No a takže jako super, jo, povedlo se to, 3 kapři a jedna padesátka, jeden nějaký rapíšek, takových 45 a kapr sluníčko, jo, prostě dobrý, paráda, jo, spokojenost a takže uvidíme, jestli se ještě něco povede a třeba jo, byl bych rád, ale už teď jsem prostě šťastný strašně moc, jako. Takže ať to bere ještě, ať se ještě něco povede a když ne, tak to vůbec nevadí. Tak jo, zatím se mějte kamarádi rybáři a kdyby se už nic nepovedlo, tak někdy příště s Láďou u dalšího videa na viděnou a naslyšenou. Ahoj. Nádherná ryba půjde zpátky do svýho živlu. No to je mazec teda.